moc děkuju, pane Moldane, že jste teda přijal naši žádost o rozhovor do podcastu Zelené 90. Rádo se stalo. Natáčí Zelený kruh. A na úvod bych se vás chtěla zeptat, jak vy jste působil samozřejmě už před rokem 89 i v těch ekologických tématech, tak jestli byste vůbec řekl, jak jste se k nim dostal. Protože vy jste vystudoval chemii, jsem se dočetla, tak jak jste se přece jenom rozhodl, že se budete věnovat i těm environmentálním tématům? Měl na to určitě vliv to, jak jsem vyrůstal jako mladý chlapec. Takže jsem se setkal s kamarádama, kteří byli woodcrafteři, takže jsem byl woodcrafter taky a to zakládá rozhodně, když to je v době, kdy člověk je citlivý na různý podněty zvenčí, což je doba, kdy tak jako chodí do gymnázia, tak jako s těma letama se to překrývá, takže to mělo na mě ohromný vliv a vzbudilo to ve mně vlastně celoživotní zájem o přírodu a v podstatě se dá říct lásku k přírodě. Takže to byl takový impuls, který jsem si vlastně, když jsem měl potom to další studium té chemie a moc jako neuvědomoval, protože jako co s tím musel člověk nějak se živit, takže jako to k tomu nebylo dobrý. No a další věc je, že mě vždycky zajímala taková širší reflexe toho, co se děje okolo nás a co jsem četl a tak. A to znamená, že jsem se seznámil s takovou, jako řekněme, starou filozofií, antickou a podobně. Takže tyhle ty všechny vlivy, tyhle ty takový dva velký vlivy a plus ještě jednou takový velký impuls byl, že jsem se seznámil takovým zvláštním způsobem s křesťanskou filozofií a to všechno se tak nějak jednoho dne dalo dohromady a prostě jsem si řekl, budeš se zabývat životním prostředím. Mm-hmm. A takže to se povedlo i co se týče profese, že jsem našel kolegy v ústředním ústavu geologickým, který, když jsem tam přišel a říkal jsem jim, já jsem tam byl zaměstnaný, ale říkal jsem, mě by zajímalo tohleto. A tam se vrátil jeden kolega jménem Tomáš Pačes, který se vrátil zrovna z nějaký stáže ve Spojených státech a říkal tam taková věc jako environmental geochemistry prostě existuje, takže jsme nějak se domluvili a já jsem nějakým trošku možná zázrakem, který už nevím, jak to přesně bylo, ale sehnali jsme poměrně hodně peněz na velký výzkumný projekt, který se zabýval několik let geochemii životního prostředí, takže my jsme vybudovali takový velmi, se dá říct, extenzivní geochemický takovou experimentální základnu v povodí Želivky. Želivku jsme si vybrali, protože jsme věděli, jak důležitý zdroj pitné vody to je. No a takže to jsme začali tak jako zkoumat a měřit a takže to mě k tomu přivedlo. No. A vlastně je zajímavé, že ten systém, který jsme na té Želivce zavedli, což už je strašně dávno, to byl rok 72, 73, tak že vlastně do dneška do určité míry pracuje, měří se a máme tím pádem jedny z nejstarších vůbec environmentálních o složení vody a podobně.
Takže to mě k tomu tak nějak přivedlo. No. No pak už nevím úplně přesně, co vedlo. Asi jsem už měl nějaký kontakty a známí taky přes ty woodcraftery a takže jednoho dne prostě přišel za mnou kolega, kterýho jsem předtím vůbec neznal. Aha. Václav Mezřický, ten se vyskytuje v mých pamětech často. A říkal, hele, já bych chtěl se zabývat životním prostředím. Já jsem právník, ale nic o tom nevím, tak to zkusíme nějak prostudovat. Takže jsme od té doby se tím zabývali spolu a plus samozřejmě spousta dalších lidí. Takže to potom vyústilo v tom, že jsme, já jsem se na tom taky podílel, samozřejmě zdaleka ne sám, ale spíše jsem jenom pomáhal kolegům, že se podařilo v tom roce 78 založit ekologickou sekci Československé biologické společnosti při ČSAV. No a to byla takový důležitá platforma pro moji činnost až vlastně do roku 89, čili to je dlouhá doba. A ta vlastně sekce byla hodně aktivní. Vy jste dělali spoustu věcí. Co třeba vy i zpětně považujete za jako nejdůležitější nebo nejvýznamnější z toho, co jste... No tak nejdůležitější bylo, že my jsme sice vznikli úplně na začátku byla aktivita kolegů biologů, zejména v Střeboně, kde pořád existuje jeden z biologických ústavů Akademie věd. A podstatné ale bylo to, že my jsme nezůstali jenom u té biologie, ale nějak jsme díky tomu, že jsem taky spolupracoval s tím Vaškem Mezřickým, který byl právník, tak jsme od samého začátku pojali tu činnost a zaměření té ekologické sekce šířeji a takže za nejdůležitější považuji vlastně to, že to od samého začátku mělo takový multidisciplinární charakter. Že tam byli jednak ti, kteří byli vlastně u toho začátku a byli takovou hlavní tedy hnací silou celou, což byli biologové, ale nakonec se k tomu přidala celá řada odborníků z jiných oborů, zejména především takových, které přímo souvisely s životním prostředím, jako třeba vodohospodáři nebo lidi, kteří se zabývali kvalitou ovzduší, ale taky tam byla řada architektů, plánovačů územních a samozřejmě i právníků a i filozofů. Takže to mělo takovýhle široký charakter a to považuji za vůbec nejdůležitější rys té ekologické sekce. A jestli tomu dobře rozumím, tak vaším cílem bylo teda věnovat se životnímu prostředí a vy jste se teda věnovali vlastně tomu, že jste řešili, jak by se dalo chránit životní prostředí? No ano, to jsme v podstatě od začátku, i když jsme to nikde neměli žádný explicitní program, ale od začátku jsme věřili, že ten režim, který tehdy panoval, takže se musí buď úplně odstranit, anebo prostě nějakým způsobem, že se bude vyvíjet a reformovat a že ochraně životního prostředí bude věnována podstatně větší pozornost, než bylo v těch 70. a na začátku 80. let, kdy
opravdu tahle oblast byla absolutně zanedbaná, téměř neexistující. Například nebylo žádné ministerstvo životního prostředí a podobně. Takže my jsme vlastně, když se na to dívám spíše jaksi dneska ze své perspektivy po mnoha letech, tak my jsme se vlastně připravovali celou dobu na to, že bude potřeba tehdy v Československu vybudovat nějaký systém prostě ochrany životního prostředí, protože ten prostě vůbec neexistoval. Takže to byla taková, řekl bych, taková sice implicitní, nebylo to nikde explicitně vyjádřeno, nějaký prostě program, ale tímhletím jsme se vlastně zabývali od samého začátku, k tomu jsme tak postupně dospěli. My jsme pořádali celkem, nedá se říct pravidelně, ale tak přibližně jednou za rok nebo jednou za 2 roky takový větší seminář, který přímě řečou vyústil právě v tyhle ty věci. Že jsme tak jako přemýšleli, co udělat, aby se ta ochrana životního prostředí v tom Československu nějak prostě establišovala. Takový nejslavnější seminář byl v roce 86 na Kosově hoře, kde to byla vlastně společná akce 3 institucí, jednak nás té ekologické sekce, jednak kolegů ze sociologické společnosti, což byl známý sociolog Jiří Musil, a pak ekonomů, což byla tehdejší nějaká sekce, nebo jak se to jmenovalo, vědecko-technické společnosti, to tehdy existovalo, která se zabývala ekonomií, a tam hlavní představitel byl jakýsi Václav Klaus. Takže tam jsme se takhle sešli a opravdu jsme promýšleli velmi systematicky, co a jaké přístupy a co jako dělat. A nepřipadalo vás takový pocit, že to vlastně jako nikam nemusí vést? Že je to třeba spíš... Ano, tak to jsme si prostě nepřipouštěli. Jsme samozřejmě věděli všichni velmi dobře, v jaké situaci jsme, v jaké situaci žijeme. No, zajímavé bylo, že v roce, to už byl teda rok 88, 89, že se tohleto všechno nějakým způsobem zdálo, že se to zúročí, protože nás pozvali na ústřední výbor KSČ a velmi vážně s náma diskutovali, co by se jako dalo v této věci dělat. No, stejně zajímavé bylo, že sice teda tohleto byl zejména ten začátek roku 89, a že potom to ty komunisti nějak jako ukousli a už to dál, třeba v létě 89 už to nebylo. Takže, ale nicméně je vidět, že to přeci jenom nějak bylo ve vzduchu, že se něco musí udělat. Komunisti někdy na jaře v roce 89 zřídili poměrně překvapivě ministerstvo vnitra a životního prostředí. Prostě přejmenovali ministerstvo vnitra, ovšem byl to spíš takový, dá se říct, trošku nejapný žert, protože když chcete mít ministerstvo, tak musíte především říct, co bude dělat, a dát mu nějaký seznam kompetencí, kde bude, čím se bude zabývat, což se nestalo. Takže tím pádem to bylo teda totální plácnutí do vody a jaksi nestalo se nic, ale je to zase, krom toho, že teda někde udělali mosaznou cedulku, ale
dokazuje to, že právě už to bylo ve vzduchu, že se něco takového by mělo dít. Čili my jsme o tom nepřemýšleli, že něco prostě uděláme nějakou revoluci nebo něco, ale prostě bylo jasné, že tím směrem se to nějak všechno prostě posunuje. A vy jste ale taky, pokud si vzpomínám dobře, jste vlastně vypracovali nějakou zprávu přímo teda. To bylo už trochu dřív, to bylo v roce 83, nás oslovil člověk, který nějak pracoval v sekretariátu tehdejšího premiéra pana Štrougala a ten nám prostě řekl, že soudruzi nějak dospěli k závěru, že to životní prostředí, představme si rok 83, čili emise a pomalu hynoucí lesy a špinavé vody a tak dále, takže to nějak přece jenom neuniklo pozornosti nejvyšších představitelů a nějak si uvědomili, že o tom vlastně mnoho nevědí. Takže ten člověk nás navštívil a řekl, podívejte se, nejvyšší prostě vedení komunistické strany, a to znamená státu, pač jsme byli státostrana, že by potřebovalo nějakou objektivní informaci, jak to s tím životním prostředím jako je. No a my víme, že vy se tím zabýváte, že prostě máte tady hodně těch oborů, protože ten člověk nějak navštívil jeden z těch našich seminářů, takže věděl, co jsme zač. A my bychom potřebovali takovou zprávu, tak jsme dostali takovéhle zadání, už teda nikoliv peníze, to jako si nevzpomínám, že by o tom byla někdy řeč. On říkal, můžete to ale napsat naprosto otevřeně, protože to bude jenom pro úzký kruh a nebude to ke zveřejnění. No tak my jsme prostě napsali to, co jsme věděli, jak si to myslíme, bez jakékoliv autocenzury. Což bylo dost pozoruhodné, protože jako prostě jsme lidi, kteří se tím zabývali z jednotlivých oborů, tak prostě napsali opravdu, jak to vidějí, jak to je, na základě svých znalostí a dat, která byla k dispozici. Takže to bylo velmi otevřený, mělo to, já nevím, 30-50 stránek a no, takhle jsme to tam napsali, no. Jenomže, jak se potom ukázalo to, že latinsky se říká habeant sua fata libelli, to znamená česky knihy mají svůj osud. A tím knihy se myslí tedy ten jakýkoliv prostě napsaný text. Takže tohle mělo svůj osud, protože se to dostalo na západ. No a už byla doba, kdy přeci jenom lidi se postupně dovídali, jaká je situace v různých oblastech. Už existovala charta, která vydávala svá různá stanoviska. Byly štvavé vysílačky, takzvané štvavé. Lidi poslouchali Hlas Ameriky a posléze i Svobodnou Evropu. Ta byla víc rušená, ale ten Hlas Ameriky nějak ani moc rušený nebyl. Takže prostě se dozvídali, že tyhle věci jsou. No a tuhletu naši zprávu přeložili velmi rychle do francouzštiny, vyšlo to v deníku Le Monde a posléze to tedy všechny ty sdělovací prostředky západní prostě publikovali. Já vím, že jsem jednou, ale to snad ještě bylo za to táče, že se mi podařilo nějak
vyjet do Národního parku Bavorský les a že tam je takové veliké informační středisko, mimochodem opravdu bezvadně udělané, to kdybychom se na něco takového zmohli, to by bylo prima. A tam taky jsem samozřejmě zašel do knihovny, protože já, když jsem byl někde ve světě, tak první, co bylo, že jsem zašel do knihovny a tam jsem zjistil, že tam tu publikaci jsem našel. Takže jsem zajásal a říkal jsem, no vydá, napsal si bestseller tady, protože já jsem byl jako hlavní autor, takže když jsem zase toho mnoho nenapsal, ale nějak jsem to koordinoval trochu, takže to se dostalo do světa, ale samozřejmě ještě důležitější, než že se to dostalo do světa, tak se to dostalo k nám do Československa. Takže prostě lidi si přečetli, jak to je, a to potom tedy opravdu bylo velmi významný faktor v tom, když se potom zřídilo Ministerstvo životního prostředí, takže to mělo naprosto jasnou pochopení a podporu široké veřejnosti. Když myslím širokou veřejnost, tak to prostě opravdu normální lidi, ale samozřejmě potom po listopadu i ti lidé, kteří o tom rozhodovali, například poslanci a podobně, takže všichni věděli prostě, jak to je díky téhletý zprávě. No, tak to je zajímavý vlastně osud, že se to takhle jako... No a jinak samozřejmě, že díky tomu, že to nakonec založili ti biologové, tak ta ochrana přírody v celé té věci měla samozřejmě zásadní důležitou pozici. Takže, ale nejen, ale prostě, že to patřilo k těm nejdůležitějším tématům. Takže z čehož potom i vyplynulo, že když jsme začali pracovat na ministerstvu, tak okamžitě se začalo pracovat na různých zákonech, z nichž mnohé byly, nebo prakticky všechny byly rychle přijaty. Právě pro ten celkovou náladu ve společnosti. No jeden z nich je známá 114, která do dneska platí. No a já se zeptám ještě na jednu věc, kterou vy jste udělal před rokem 89 a která je dost významná. Vy jste překládal knihu Meze růstu, která vyšla a která má vlastně široký dopad až do dneška, nebo velký dopad, prostě asi první publikace, která vysvětluje, že ten růst nemůže být nekonečný, ekonomický. To souvisí s tím, to jsem se už zmínil, že když jsem kamkoliv přijel, včetně teda toho, že se mi podařilo přece jenom párkrát vyjet do zahraničí, tak jsem všude se snažil najít knihovnu a i když to bylo u nás, tak jsem vždycky se snažil mít přísun západní literatury. To si myslím, že to jsem se o tom nezmínil, ale to bylo pro mě a pro celou věc nesmírně důležité. To začalo už dávno předtím, než jsem se začal zabývat profesionálně tím životním prostředím. To bylo na té Želivce a říkám, to byl už začátek roku 70. A tam ještě v té fázi v chemické laboratoři Ústředního ústavu geologického jsem měl kamaráda, který byl o něco starší než já. Jmenoval se Ivan Rubeška, bohužel už taky umřel. A jednoho dne Ivan přišel a říkal, podívej,
on byl ve skutečnosti, já jsem vyštudoval analytickou chemii, on fyzikální chemii, takže měl takový širší přehled po těch všech chemických metodách a jednou přišel a říkal, hele, já jsem našel v literatuře, že někde zavedli kupodivu Australani jakousi úplně novou metodu, která se jmenuje plamenová spektrofotometrie. No tak já o tom nic nevím, říkal, ale něco jsem si přečetl, tak si to přečti taky. A ono těch prací, které se tím zabývaly, nebylo mnoho. To byl začátek 60. let. A říkal, hele, víš co, tak zkusíme něco v té věci udělat. A my jsme měli v té chemické laboratoři takového šéfa, jsme byli normální zadoví výzkumní pracovníci a měli jsme ale velmi takového velkorysého šéfa, který prostě snášel, že jsme si vymýšleli všelijaký svý věci a pochopil, že to není něco, co je prostě škodlivý, tak nás nechal. A nám se prostě podařilo něco, co do dneška není úplně pochopitelný, jak se nám to povedlo. Ale prostě jsme dali dohromady přístroj z různých součástek a něco, on taky byl v ústavu sklář, který tam, už nevím přesně, co dělal, ale nám pomáhal. A tak jsme vyrobili takový přístroj, který se zabývá, který používal tuhletu metodu na stanovení různých prvků chemických v různých materiálech. No a tak se nám podařilo zanalyzovat materiály, které tehdy ta chemická laboratoř sice uměla udělat, ale nemoc šikovně. A nám se to podařilo velmi, velmi dobře. A my jsme tak nějak spichli. Takže jsme usoudili, že si to nemůžeme nechat všechno pro sebe. Takže jsme napsali několik publikací, které vyšly ve světových žurnálech. Dneska bychom řekli impaktovaných, ale tehdy ty impakty žádné nebyly. No a pak jsme se jednoho dne s tím Ivanem rozhodli, že uděláme světové sympózium. Aha. Tak jako bylo nám něco málo přes 30 a tak jako, proč ne? A já jsem přeci jenom měl nějaké ty kamarády už v tom vedení toho ústředního ústavu geologického, takže se mi tam podařilo, že to vedení schválilo, že my něco takového budeme organizovat. No a my jsme prostě vzali tu literaturu, což byly ty všelijaké publikace. Tam jsme našli adresy těch lidí, kteří se tím zabývali. Jinak jsme je samozřejmě vůbec neznali, nebyli jsme v žádném kontaktu. Nemohli jsme cestovat, takže nikam jsme... No ale prostě jsme jim napsali a řekli jsme, helejte se tady, my budeme teďka dělat takovýhle sympózium, tak přijďte do Prahy. No a k našemu velkému překvapení a zřejmě i k velkému překvapení STB, ty lidi prostě přijeli. Takže přijelo nějakých prostě, já nevím, kolik nás bylo, 50 možná, hodně, možná 80 prostě lidí přijelo ze všech možných míst do Prahy. Pořádali jsme takové sympozium v hotelu, který do dneška existuje, totiž Mars na Kubánském náměstí. A tam jsme prostě, všechno jsme to nějak sehnali jsme na to nějaký peníze, už samozřejmě nevím jak, ale bylo to všechno velmi, velmi skromné, ale nicméně to prostě fungovalo. No a tam přijeli ty lidi, včetně
si vzpomínám třeba z Ameriky, z Austrálie, z Japonska, z Holandska, taky z Ruska. Takže ze všech možných zemí a nám se podařilo navázat úzký kontakt s několika z těch lidí, co tam přijeli. Nejvíc jsme se skamarádili s několika Angličany, s jedním Holanďanem a s Američany. A to byli lidi, kteří, to bylo v roce 67, čili pro ně to byla taky exotika. Podívat se za železnou oponu, co tady ty lidi, jestli jako ještě lezou po stromech nebo podobně, takže jsme vzbudili u nich jisté sympatie a já jsem si vyjednal s několika z nich, že mě posílají různou literaturu. Aha. Takže jsem jeden čas prostě měl celoroční předplatné na časopis Science, což je jeden z klíčových vědeckých časopisů a mimo to chodili ještě další prostě věci třeba právě už z té oblasti životního prostředí. To byl anglický časopis, který pořád taky existuje a jmenuje se The Ecologist. A v tom vyšlo v prosinci 1971 vyšel takový článek velký, který se jmenoval, ono to potom vyšlo i knižně, jmenoval se Blueprint for Survival. Já jsem to přeložil, jak přežít. A to jsem si teda přečetl a udělalo to na mě obrovský dojem. Tam bylo teda napsáno, že zkrátka globálně je životní prostředí velmi, velmi narušeno a ohroženo a že o tom byla to takový jako inzerát, taková upoutávka. Tohle bylo v prosinci nebo možná v lednu 76 a tam byla ta upoutávka na tom, že v nejbližší době vyjde důležitá knížka, která se jmenuje The Limits to Growth a že tam to všechno bude vysvětlené. No a to mě teda velice, už jsem to přeložil, čili věděl jsem, o co jde. A tam jsem teda věděl, že tato knížka vyjde a jak jsem měl ty kamarády v tom geologickém ústavu, tak jsem jednomu z nich prostě říkal, hele, ty pojedeš teďka, bylo to na jaře 76, ty pojedeš služebně do Anglie, do Londýna, prosím tě, podívej se tam po této knížce a kdybys na ní nějak narazil, tak ji někde sežeň a přivez mi. Geologové se vždycky vyznačovali tím, že právě mohli cestovat poměrně dost, protože za komunismu ta geologická aktivita v zahraničí byla velmi rozvinutá. Naše expedice byly v různých místech, třeba se hodně jezdilo do Iráku nebo do Mongolska, ale všude možně. Takže prostě komunista celkem nebránil tomu, že lidi prostě cestovali do zahraničí. A ten kolega mi tu knížku přivezl, což bylo jaro 72. V té době se také potom konala slavná stockholmská konference o životním prostředí, o které jsem se dozvěděl, pochopitelně. A já jsem teda vzal tuhletu knížku a na chalupě na Šumavě, kde jsme až dosud trávíme všechny letní dovolené s celou rodinou, tak jsem ji přeložil. A což byl docela výkon a bylo to
spousta příznivých okolností tomu nahrála. Jednak rodina chápala, že tatínek tady teď má nějakou práci a tak, že mě nechali a já jsem vždycky ráno vstál hodně brzy. Rodina ještě tak jako spala a moje žena posléze připravovala snídani a já jsem věnoval takový 2 hodinky prostě tomu překládání a to za chalupou jsme měli takový stůl, který jsem kdysi tam udělal a tam jsem seděl a další, takže bylo pochopení ze strany rodiny, zejména mé ženy, což jako jsem vždycky strašně oceňoval. A další příznivá okolnost byla, že bylo celou tu dobu, jsme měli 3 neděle dovolený, tak jako, že bylo strašně hezky. Takže já jsem mohl ráno hezky vyjít a sluníčko svítilo a já jsem si překládal. Měl jsem takový jednoduchý farplán, jednoduchý schéma, že jsem věděl, že každý den musím udělat nějaký počet stránek, tak jsem měl takový harmonogram a měl jsem to naplánovaný hezky, aby mi to vyšlo do konce těch prázdnin. A další velká klika byla ta, že jsem to všechno diktoval do magnetofonu Tesla, takže tam jsem to diktoval a ku podivu to vydrželo. Neskazilo se to, nerozbilo se to, jenom se občas museli vyměnit baterky a fungovalo to. No a samozřejmě další okolnost byla, že jsem již v té době spolupracoval s paní Gabrielou Vackovou, kteráž to byla pak má sekretářka mnoho desítek let, ale tehdy už jsem se s ní znal z toho geologického ústavu a ona byla geniální písařka a tak jako editorka, takže prostě to přepsala a zkrátka jsme to vydali. Takže jsme to vydali. Vyšlo to v březnu a my jsme v říjnu to měli už v knižní podobě. No. Byl to sice cyklostyl samozřejmě, ale... Ale je to hodně rychlá. To bylo teda hodně rychlý, takže na mě to samozřejmě udělalo dojem velký. Když jsem to překládal, tak samozřejmě jsem to musel vědět, co tam je, že jo, no a to byl takový pro mě velký impuls. A myslíte, že to rozpoutalo debatu i tady? Trošku jo, ale ne moc, tak jsme toho zase samozřejmě nemohli udělat nekonečně, ale to byla zase další teda šťastná okolnost, že v rozmnožovně, to se tehdy jmenovalo rozmnožovna v Ústředním ústavu geologické, to byl velký podnik, ten Ústřední ústav, dneska je to ČGS a je to vlastně to se jako ve své podstatě příliš nezměnilo, akorát rozvinulo. A to už tehdy to byl docela úspěšný podnik, dneska ČGS, jak asi víte, je jeden z velmi úspěšných výzkumných ústavů vědeckých vůbec v národním měřítku. A takže v té rozmnožovně byly takový hodný dámy, který mi pomáhali, hlavně tam byl jejich šéf takovej, že to je typický, dámy pracujou a mužskej tomu velí, že už tak v Čechách bývá. Ale ten mužskej se jmenoval Miroslav Cihelka a nevím už, co se s ním stalo, pač dávno. Ale rozhodně ten Mirek Cihelka byl kamarád a jako mi velmi důvěřoval a když jsem tam s něčím přišel, tak on mi vždycky pomohl a prostě to tam
těch sborníků všelijakých a různých tiskovin, které jsme vyrobili společně, je docela hodně. A mezi nimi teda bylo taky ty meze růstu. A musel to třeba procházet nějakým schválením vašich nadřízených, nebo ani? Oni ne, no. Já jsem tak nějaký minul. Jak to prostě vzniklo? Nějak to bylo, ale jsem rozhodně netoužil po nějakým schválení. A jak už jsem říkal, oni mě tak jako nechali. Což byla taková vzájemná trošku hra. Já jsem samozřejmě do toho nemontoval žádný politický statementy. Naopak, když jsme vydali nějaký sborník, třeba tamhle bych mohl nějaký ukázat, je jich celá řada, tak jsme tam do záhlaví napsali nějaký takový nablblý heslo, jako vydáno k 60. výročí VŘSR. A to prostě jako ono, když potom tohle napíšete hned na začátek, tak to je důležitý, protože ty lidi samozřejmě nečtou, ale prostě podívají se na ten začátek, vidějí, že tam je výročí Velké říjnové socialistické revoluce a už to tak nějak jako, už nám to prošlo. Takhle jsme to dělali velmi často. Ale upřímně řečeno ještě, samozřejmě dneska, když se řekne Rusko, tak se člověku otvírá kudla v kapce. Ale musím říct, že tehdy v těch 70. a 80. letech se v rámci Ruska a tehdejší jejich akademie věd našli docela pozoruhodné práce. To teď už dávno není, ale tehdy to tak nějak, takže i tyhle ty zdroje jsme využívali. Měli jsme, jeden z těch sborníků byl nějaký prostě takový akademici, co říkají. Takže jsme metodicky tím trošku tak jako rozředili to, že tam nebyly jenom americké materiály, ale občas nějaký ruský. Takže to procházelo, no. Což byla určitě štěstí velký. To vypadá, že to bylo štěstí. Ale šli jste tomu naproti. Tak... No jo, no tak snažili jsme se neprovokovat. Nicméně ta ekologická sekce samozřejmě občas byla nějaká konfrontace, že jsme prostě napsali stížnost tehdy na Ministerstvo kultury, protože ochrana přírody patřila Ministerstvu kultury. Tak jsme napsali třeba, já nevím, že někde nějaká rezervace nebo nějaký prostě se děje nějaké příkoří přírodě, takže jsme byli i v těchto věcech aktivní. A přicházely na to nějaké odpovědi, nebo? No, to ne, tak daleko nešli. Já bych se zeptala, vy jste teda byl v té ekologické sekci, tam jste se připravovali na to, jak chránit lépe životní prostředí, když to řeknu tak úplně jednoduše. A potom nastal rok 89 a přišly tedy změna systému. A vy jste byl u zrodu Ministerstva životního prostředí, tak mohl byste k tomu říct? No, to je taková historka, která je tady popsaná v té knížce. To prostě, to samozřejmě spadlo na mě, takže jsem vůbec jako netušil, že něco takového může přijít. Zkrátka dobře mě jednou bylo to v neděli. Mně zazvonil telefon a byla to sekretářka tehdejšího ministerského předsedu české vlády, protože tehdy jsme měli 3 vlády, že jo, českou, slovenskou a federální. Takže to byla sekretářka premiéra české vlády. Do jehož kompetence do české vlády patřilo taky životní prostředí. Nebylo to federální, to, jak jsem říkal, že zřídili to
ministerstvo vnitra a životního prostředí, tak to bylo taky v rámci České republiky. Což mimochodem pak, když se vytvořila Česká republika jako samostatný stát od roku 1993, tak vlastně v téhle věci se nezměnilo vůbec nic. Protože prostě ty kompetence byly už dávno, ještě teda vlastně za Totáče nebylo ministerstvo teda životního prostředí, kromě toho žertu tím vnitrem, ale byly různý ministerstva, jako třeba lesního, vodního hospodářství a tak. A to bylo v rámci té České republiky. Takže mě volala tahle ta dáma, že jestli bych nebyl tak hodnej, vlastně to někdy v týdnu mi volal, a jestli bych nebyl tak hodnej a nepřišel navštívit pana ministerského předsedu, jmenoval se František Pitra. A on si mě pozval na neděli dopoledne na 10 hodin, tak já jsem tam přišel, to bylo Lazarský, kde sídlila tato česká vláda. A přišel jsem do té Lazarský, paní sekretářka mi uvařila kafe, nicméně já jsem mu ještě nestačil ani pít a on, jakože mám do jeho pracovny, tak jsem ho šel navštívit i s tím kafem a on prostě říkal, že jako se rozhodli, že bude ministerstvo životního prostředí a jestli bych nechtěl být ministrem. Já jsem říkal, že jo. A on říkal, no tak jsme domluvení. Aha. A my vás pozveme, tohle to se konalo někdy, no nevím, 3., 4. Listopadu. Kdy byl listopad? Prosince, hned brzy po listopadu, začátkem prosince. 89 teda. 89. A takže on řekl, že mě prostě všecko jako řeknou a tohle, a že hlavní je, že jsme se teda jako nějak dohodli. No tak dobře, tak já jsem posléze dopil to kafe a ty sekretářky, protože jsem tam opravdu byl, já nevím, 5 minut u toho Pitry. No šel jsem domů, trošku jsem z toho byl samozřejmě šoklej, ale nicméně hlavní šok teda povznikl potom, když mě pozvali 2-3 dny potom na zasedání vlády, té české vlády, která byla teda už jako vlastně, už byl jako v novém režimu, ale předsedal tomu teda ten Pitra pořád. A tam prostě mě teda vysvětlili, že zkrátka se rozhodli, že bude prostě ministerstvo životního prostředí a teď, že teda není, takže mě udělají ministrem bez portfeje, abych mohl prostě tam fungovat, že mi dají kancelář a 4 pracovní místa, 4 okýnka, aby mě někdo taky mohl pomáhat s tím. A tak jsem, že mám prostě za úkol, že by chtěli, aby to byla docela jako dramatická situace, že by chtěli, aby to ministerstvo fungovalo co nejdřív. A že ale se to musí připravit. Takže jsem byl pověřen přípravou toho ministerstva s tím, že až bude ministerstvo, takže budu ministr životního prostředí. No dobře, tak já jsem odešel a okamžitě jsem sehnal na to ty další 3 lidi, což byla ta už zmíněná Gabriela Vacková, která nám dělala sekretářku, a 2 kolegové právníci, Václav Mezřický a ještě jedna kolegyně vaše, která bohužel umřela, ale ta kolegyně, která tam byla s náma, tak ta
se jmenuje Eva Kružíková, ta furt normálně funguje, i když je dneska sice v penzi, ale dlouhý léta pracovala v Bruselu, šéfovala tam právníkům. My jsme s ním mluvili, no. No, takže to jsme byli v takovéhle sestavě, no a začal teda velmi hektický prostě několik týdnů jenom a hlavně jsme dali dohromady teda novelu kompetenčního zákona, protože, jak už jsem říkal, vláda funguje tak, že teda je kompetenční zákon, kde je napsáno, tady je takovýhle ministerstvo a dělá to a to. A to je absolutně klíčový zákon, který není úplně pro lidi, ale prostě pro fungování celé té vlády je naprosto důležitý. No a my jsme teda udělali prostě soubor těch, společně jsme na tom pracovali, důležitý byli ty právníci samozřejmě a vytvořili jsme teda celou koncepci toho ministerstva, která krom jiného znamenala, že se zrušily 3 jiné ministerstva a z nich potom vzniklo, ty lidi se tak různě přebrali a vzniklo teda to ministerstvo životního prostředí. A celé to bylo tak udělané, že když si vzpomínáte, jakým způsobem vůbec vznikla teda nová vláda, no tak víme dobře, že sametová revoluce byla sametová, že to nebyla žádná velká revoluce a že tedy všecko se to dělo na základě existujícího právního řádu. Že jako se ctily zákony a když se chtěli nějak změnit, tak k tomu byl nějaký mechanismus, že jo, existoval, když teda mluvíme jenom o té České republice, tak existovala Česká národní rada, což byl teda parlament České republiky a my jsme prostě do toho, nejdřív to teda, že když děláte nějaký zákon, tak první to musí schválit vláda, pak se to dá do parlamentu a když to ten parlament schválí, tak tím je to zákon, který platí. No a takhle se to teda taky stalo, takže prostě vláda schválila tu novelu toho kompetenčního zákona, kterou jsme mi připravili, která vymezila ty kompetence, co to ministerstvo má mít. A to se teda dalo okamžitě do té České národní rady. Takže ta vláda to schválila, nevím už kdy, ale třeba 22. prosince nebo tak. A do té České národní rady, která měla nějakou schůzi, myslím, mezi svátky, asi 28. prosince. Takhle pracovala. Něco takového. Dneska to tak nebejvá, ale... No, dneska to tak nebejvá. A s tím, že ta Česká národní rada tohle to prostě schválila, ten kompetenční zákon, a s tím, že ministerstvo vznikne od 1. ledna a skutečně vzniklo. Aha, takže během měsíce. No, tak asi, no. A ty kompetence jsme tedy narýsovali, vytvořili tak, že jako byly velmi dobrý. Bohužel se časem došlo k jisté erozi, takže některé ty kompetence ministerstvo životního prostředí ztratilo. Čehož do dneška litujeme. Protože tam bylo například, že ministerstvo životního prostředí je zodpovědné za územní plánování, což je strašně důležitá věc a to nám sebrali a tehdy nebylo MMR, ale bylo něco jiného a dali to prostě někomu jinému a od té doby vlastně to územní plánování upřímně řečeno nefunguje dobře.
a nebude fungovat dobře, dokud nezrušejí MMR a MMR nezrušejí, takže tady to je beznaděj. No dobře, ale tak takových věcí bylo víc. My jsme měli taky v rámci ministerstva, bylo třeba podniky povodí, které dneska jsou dávno v ministerstvu, v kompetenci ministerstva zemědělství a jiné věci. No ale nicméně furt dobrý, takže ministerstvo začalo pracovat a vytvořilo strašně rychle různý teda zákony. Už se mluvil o té 114, vytvořil se zákon o životním prostředí, což je taková, dá se říct, trochu ústava pro životního prostředí, která nedávno jsem mluvil s kolegy z právnické fakultě, tak oni to pořád považují za základní zákon v životním prostředí a učí ty studenty tohleto. Takže to furt jako existuje a samozřejmě spousta jiných věcí, zákon třeba jenom zmíním ještě, to bych mohl povídat dlouho, ale zmíním třeba jednu věc, zákon o ochraně ovzduší. Oni většinou, my jsme to teda připravili a schválený to většinou bylo až ten rok potom, to znamená většinou, to jsou zákony z roku 92. A ten zákon o ochraně ovzduší se vyznačoval tím, že ustanovil velmi přísné limity na vypouštění škodlivin, na emise. Zejména se to týkalo samozřejmě, dneska je ta situace jiná, ale tehdy tou hlavní škodlivinou byl oxid siřičitý. Takže tam byly limity na to, kolik ty podniky můžou, zejména elektrárny, pochopitelně uhelný, kolik můžou vypustit toho SO2. A tam byl takovej důležitá věc, že si představte, že to bylo v roce, byl to teda zákon z roku 92 a tam bylo až do, nebo 91 nějak, ale zkrátka bylo tam 7letý období, kdy sice zákon platil, ale nenabyl účinnost. To znamená, že až někdy v tom roce 98 nebo 99, 98 snad, vlastně nabyl účinnosti a začaly se teda ty emise jako měřit a sledovat a tak. A ukázalo se, že se za tu dobu podařilo snížit objem těch emisí o nějakých 90%. Což bylo daný tím, zase to byla velká spolupráce mezi tím ministerstvem a ČEZem. ČEZ byl tehdy měl takový osvícený vedení, takže ČEZ sehnal prostě spoustu peněz a udělali odciřovací jednotky, od té doby je pokoj. Takže to byl takový příklad, a takových věcí bylo víc, co se jako docela dost povedlo. No a já se ještě zeptám k tomu kompetenčnímu zákonu. Vy jste ho měli předpřipravený, nebo jste ho teda vymysleli prostě? To jsme vymysleli, no. No ale tak jako, kdyby nebylo té Kosové hory a všech těch diskusí a všech těchto věcí, no tak asi, kdyby jsme začali jako na zelený louce, tak by to asi nešlo tak rychle. My jsme to v podstatě připravený měli, když teda ne nějak jako ve formě paragrafů nebo tak. Jasně. A potom teda jste vlastně museli nabrat všechny ty lidi, kteří tam museli... No tak ono to právě v souvislosti s tím kompetenčním zákonem bylo tak, že my jsme vlastně převzali zejména Ministerstvo lesního a vodního hospodářství a taky ten geologický úřad a taky Ministerstvo výstavby a stavebnictví se to jmenovalo. Tak to Ministerstvo výstavby a stavebnictví, to jsme nějak zrušili úplně bez náhrady. Z toho pak časem vzniklo z části to
asi ministerstvo průmyslu nebo něco, já už nevím. Ale ten geologický úřad a to ministerstvo toho lesního vodního hospodářství, z toho se vlastně vytvořilo to nové ministerstvo. A tamto, ten postup byl takovej, že já tam měl ty právníky, čili to bylo prostě všecko bezvadný. Že jsme všem těm lidem z toho ministerstva dali výpověď. Jako z organizačních důvodů můžete dát výpověď i dneska. A tehdy taky to šlo. To bylo stejný. Říkal jsem, že ty zákony vlastně furt platily, že jo, takovýhle a platí do dneška, jenom se občas novelizujou. Takže my jsme všechny ty lidi vyhodili, no a zase jsme jich většinou zase nabrali. Ale nemuseli jste tam mít všechny. Přesně tak. A to bylo samozřejmě klíčové, protože už zase do té doby jsme se v tom tak nějak zorientovali a věděli jsme, koho nechceme. Takže jsme se například zbavili všelijakých STBáků a pracovníků zvláštního oddělení a ví, jak se to všechno jmenovalo, kádrováků, ale i některých odborných pracovníků, o kterých jsme, že jo, tak my jsme jako pracovali v té věci už mnoho let, takže nějaký ty lidi jsme znali a věděli jsme, že je nechceme. Takže to bylo takový jako příznivý. Že jste mohli prosazovat tu vizi. No a navíc ještě, že ono to taky je o lidech, že jo, tak jednak jsem měl ty svý právníky, ale jednak jsem převzal některý lidi z toho ministerstva lesního vodního hospodářství, který byli šikovní a odpovědní a vzali tu novou situaci velmi vážně a ty taky mi strašně pomohli. A tím, že jste teda sloučili některé ty ministerstva, tak jste vlastně přejali tu jejich agendu. Ano. To znamená, proto byly v lesy i voda jako jsou... Ano, přesně tak. To je to, co jsem říkal, že jsme o ty kompetence pak jako přišli z části. A ten důvod, proč se o ně pak přišlo, dokázal byste ho nějak... No tak to je zase jiná složitá story, jo. Tak je to kombinace toho, že prostě ty věci se nějak vyvíjejí, že jo. A druhá věc je, že po mně byl ministr Ivan Dejmal, který ještě to bylo vlastně pokračování toho, dá se říct, toho revolučního režimu. Takže to zůstalo všecko tak, jak jsme to zavedli. A pak byly volby v roce 92. Takže to prostě ty roky 90, 91, 92 se to tak nějak vyvíjelo podle toho původního plánu. Jenže v roce 92 zvítězila ODSka a tím pádem Václav Klaus, který životní prostředí přestal mít úplně rád, nebo ho nikdy neměl rád, a udělali ministrem jakýhosi Františka Bendu. No a za toho Bendy se prostě ty všechny možné kompetence ztratily. No. A jako myslím si, že František Benda nebyl moc svéprávnej, že to byla prostě hra ze strany Václava Klause. Kterému se hodilo to ministerstvo oslabit. Přesně tak. A už to tak zůstalo.